I v novém roce se mohou milovníci umění těšit na dvojitou dávku umění v galeriích města Třince. Tentokrát ve dvou prostorech v knihovně a Trysii vystavují hned tři umělci. V galerii v knihovně je výstava Vystřihni co nejpečlivěji, na které můžete vidět komiksy od Venduly Chalánkové, které jsou vytvořeny formou koláží na papíře. Její práce je zastoupena i ve sbírce Národní galerie. Inspiruji se tím, co se mi v životě děje, co mě vlastně potkává, nebo co mi kamarádi tak jako řeknou. Autorka v knihovně vystavuje široké spektrum svých komiksů, od těch prvotních až po nejnovější z loňského roku. I když jsou to vlastně jenom ty vystříhané barevné papíry, tak ten vývoj tam je. Že vlastně ty starší komiksy, tak tam jsou ty postavičky takový hodně jednoduchý a stylizovaný a ještě jsem je předtím třeba obtahovala. A teďka už je mám jenom vystříhaný z těch barevných papírů jenom v těch geometrických tvarech. Součástí expozice v knihovně jsou také obrazy jejího pedagoga Mariana Paly, který je nejen výtvarníkem, ale také spisovatelem. Já už 40 let maluju hlíno. To je obyčejný, vemu krtinec, přidám Duvilax a maluju. Je to zadarmo a je to jak od voleja. Kromě krtinců ke své práci využívá i slepičince a jiné podobně mazlavé materiály. Autor hledá inspiraci ke své práci v okolním světě. Co mě napadne? No tak podle toho vždycky tam, kde zrovna žiju, tak teďka žiju na vesnici, mám slepice, takže slepice malují to, co je kolem mě. V galerii v Trysii je expozice s názvem Neorauš. Své kresby a objekty zde vystavuje Libor Novotný. V současné době je asistentem v ateliéru kresby na Ostravské fakultě umění. Výstava se týká takových jako asi třech kresebných celků, který zpravidla moc nevystavuju a hlavní takový, že se snažím spíš na té výstavě porovnávat jednotlivé přístupy. Takže bych to mohl tak jako popsat jako jedna část jsou objekty, kde to mám všechno přesně dopředu vymyšlený a vlastně pak už jenom fáze nějaký realizace. A jedna část kreseb jsou takový důsledně šrafované kresbičky, kde vlastně mám přesně taky naplánovaný, jak dopadne výsledek, ale potom vlastně to nechávám nějak procesuálně plynout. A třetí část, co je za mnou nejnovější, která je úplně taková volná hra, kde naopak to je úplně bez přípravy, mám jenom trošku jako danou metodu a je to taková volná hra s tím, jak to vlastně v průběhu práce se to může jakkoliv měnit. V objektech se autor snaží využívat fyzikální anebo přírodní principy, jako je třeba gravitace nebo tání ledu. Pracuju třeba s věcma, jako je růst nebo imitace růstu, nebo v těchto objektech to je nějaký magnetismus, nebo naopak naše smysl a zkušenost, že když bychom tam potom mrkli, tam je vlastně váza, která je vytvořená jenom rozrotováním nějakého tvaru a vlastně tím, jak se ten tvar točí, tak vytváří iluzi pevného skleněného tvaru nějaký vázy. 11. února se můžete zúčastnit galerijní animace pro veřejnost k výstavě Neorauš, kterou povede Katarína Kluzová. Obě expozice budou v Třinci do 3. března.